To, co znamená ve fotbale Sparta, nebo aktuálně i Plzeň, nebo dříve Slavia, to v současné hudební sféře znamená Třinec. Ostatně viděli jste sami, celý dnešní ceremoniál odstartovala skupina Charlie Strait a ze stejné líhně přichází i následující muž, jinak nejúspěšnější zpěvák roku 2011, Tomáš Klus. Ahoj Tomáši. Ahoj, dobrý večer. Jak ty to máš s fotbalem? Máš rád fotbal, sleduješ ho? Já bych chtěl říct, že fotbal sleduju, že si myslím, že je to super hra, že lidi jsou toho baví, já mám rád, když se lidi baví, mám rád, když trenéři prostě umějí být tvrdý, když kluci do toho umějí kopnout a taky se na to občas podívám v televizi, že jo. Mám pak taky nějaký favority, hodně mám rád, hlavně reprezentaci, protože... Že mám pocit, že to jsou prostě nejlepší borci u nás, jako. Ale zároveň si myslím, že je jako hodně klubů, který mají taky borce, který by měli v té repre být, ale... Komu fandíš teď aktuálně, když jsi Třince? Já faním Baníckým Rytířům, protože si myslím, že Baník je prostě sice teď trošku zakopaný v hoře, ale pak to přijde a bude to zase super. Si myslím, jako. Tak určitě, já myslím, že... Tak určitě. Díky moc a děkuju nejenom za sebe, ale samozřejmě za ty kluky, že jo. No. Tak určitě já mám pocit, že jsi řekl skoro všechno, co je třeba, jinak před sebou máš za sympatický zápas teď, jste tam dva, tak jakou jsi zvolil taktiku na dnešní večer? My jsme se o tom bavili v šatně, hodně jsme to rozebírali, jestli na ně vlítneme, prostě jsou všichni ve kvádrech toto, že jo, tak. Tak normálně, ale klasika, nejdřív nějaká oťukávačka. Tak do toho vlítnem, no. Jak, co se týká taktiky, tak Tomáš Klus zvolil z Brusu novou taktiku. Jedná se o televizní premiéru skladby Anna a nahrávat mu bude Jiří Kučerovský. Dámy a pánové, Tomáš Klus.